Takový potlesk, ještě ani nevíte, co budu říkat. Takže já jsem chtěl využít téma návratu, téma backwards, k nějakému jako zamyšlení nad fenoménem, který sice nás už obkopuje nějakou řádku let od začátku minulého století, ale podle mne nebyl ještě dostatečně zhodnocen, natož využit. Takže já se chci zeptat, kdo máte rád, nebo komu se líbí abstraktní obrazy. Dobře, děkuju. Komu se nelíbí? Nebo má dojem, že mu nic neříkají? Ano, také několik lidí. A teď těm, komu se líbí, rozumíte jim? Takže zůstáváme u toho, že se nám nějakým způsobem líbí a že bychom se chtěli samozřejmě dovědět něco o tom, proč se nám líbí, nebo co bychom ještě s nimi mohli nějakým způsobem prožít. Takže začnu tím, že naše dosavadní jaksi nazírání na svět, nebo nazírání, které předcházelo tomu, než začalo působit se svou radikalitou abstraktní umění, bylo takzvané reflexivní nazírání světa. Tam je víra, a ta víra u spousty lidí trvá dosud, že vlastně skutečnost se nám odráží sama, že se nám dává jenom tím, že jaksi existuje, a že nám stačí jenom být na tom správném místě, abychom něco viděli. Tenhle ten model, reflexivní nebo také lineární, má nějaké výhody a nějaké nevýhody. My nemusíme kontrolovat, jestli to, co vidíme, je pravdivé, my tomu věříme. Že? Má takové to přesvědčení, viděl jsem to na vlastní oči, je jaksi hlavním rozhodujícím faktorem, když chcete někoho přesvědčit. Když ovšem jaksi v tomhle jako módu zobrazení můžeme říct, že se nám líbí nebo nelíbí, nebo jako dokážeme rozumět takovýmto obrazům. Oni se nám zdánlivě jaksi dostali do vědomí sami od sebe. Když se ovšem dostaneme před takovéto obrazy, tak nám ten reflexivní model, ten lineární, jako selže. My nevíme, co se nám jaksi odráží do našeho vnímání a našeho myšlení. Takže většinou věříme, že to je obraz umělce, nebo obraz nitra umělce, nebo obraz jeho duše. A někdy jsme na rozpacích, co ta duše vlastně míní tím, že je takto, řekněme, rozeklaná a neuspořádaná. Dá se říct, že právě 20. století přišlo s jiným modelem, který můžeme označit jako aktivní nebo interaktivní. Je to model, kdy vlastně nevěříme, že se nám skutečnost vnáší sama do očí, ale vlastně my z ní poznáme tolik, nakolik jsme uspůsobeni, ať svými smysly nebo svými poznatky. Dá se pak říct, že vlastně z obrazů a vůbec ze skutečnosti si nějakým způsobem vybíráme, zvláště když máme na to málo času. Přišli na to věci z filmové vědy, že jo, když jedete vlakem, tak těžko máte časy prohlížet celou scénu takovým způsobem, abyste tam viděli posledního ptáčka. Takže vlastně každý z toho zachytí něco a většinou každý něco jiného, podle toho, jestli je jako specialistou na zvířata, nebo chce vidět krajinu, architekturu, nebo prostě třeba jej zajímají lidi. Tímhletím způsobem, to znamená výběrem z viděného, že jo, vlastně se dostáváme k jiným způsobům nebo k jiným výsledkům vidění. Tohle je takový zajímavý pokus, já nevím, jestli jej vidíte zřetelně, tamhle určitě. Udělali, tady je obraz, který je, tento pokus dělali vlastně v Rusku někdy v 60. letech. A neměli k tomu ještě ty prostředky, které máme dnes, to znamená tracing kamery, které vám ukáží, na co v obchodě padne váš zrak první.
Takže to dělali takovým hrozným způsobem, že nalepili těm zkoumaným osobám nějaké malé zrcátko na bulu. A zkoumali, jestli, jako, jakým způsobem se pohybuje ta bulva, když jí dáte nějaký jaksi úkol. A tohle se jmenuje návrat z vyhnanství. Tady je vyhnanec, který se vrátil, od nějaká osoba, která ji doprovází, manželka překvapená, protože to nečekala, a členové rodiny. A podle toho, co vlastně dostal ten vnímající za úkol, že jo, tak vlastně jeho vnímání bylo tím ovlivněno. Díval se na úplně jiná místa nebo na jiná místa, než by se díval při těch jaksi dalších příkladech. Takže tady je otázka, jestli byli překvapeni. Tady je otázka, jak byli bohatí, tady se díváte na šperky zřejmě a na nějaké tady demonstrace na těle, že jo? Tady prostě je otázka po vnímání obličejů, tamhle je otázka, jak se pohybovali, jaký měli pohyb, nebo kdo se jak hýbal, tady je otázka, jak byli rozmístěni v prostoru, tady vidíte, že nějakým způsobem, ale ne jaksi metodickým prozkoumáváte celou plochu. Tady je otázka, jak vlastně měli dynamické, pozor, to se je tady, tady je otázka vlastně po tom, kdo je nejdůležitější na obraze, a tady vlastně je otázka po nějakých psychologických aspektech těch figur. Dá se říct, že všechny ty obrázky ukazují, že vlastně vždycky máme nějaký výběr a podle toho vlastně na co jsme zaměření. To, na co jsme zaměření, je dáno vlastně nikoli námi, ale societou, která nám ty obrazy nabízí. Jo? Ta nám vlastně vyškolí v mládí k nějakému způsobu vnímání. A dá se říct, že vlastně ten způsob vnímání se vyvíjel. V paleolitu byli zaměření, vlastně měli jaksi radost z toho, že vůbec v tom chaotickém světě získali nějaká pevná místa. Každý bod byl vždycky něčím, kam jste se mohli najít útočiště, kde jste se mohli jaksi posilnit k tomu, že ten chaos vás nesmete a že vás jaksi přežijete. Příříční civilizace tím, že žili dlouhou dobu na stejném místě a jaksi byli závislí na hladině Nilu, tak dali do své organizace zobrazení tuto linii. A vlastně ten poměr a více figur, které vlastně mohli zobrazovat, ukazoval už nějaké vztahy, které samozřejmě toto zobrazení vám nabídnout nemůže. Kdo je první, kdo je druhý, kdo je nejdůležitější, kdo stál vedle koho a vlastně jakým způsobem tedy organizovat nějakou linii. Renesance, jak vidíte, tak vlastně udělala další krok nebo skok, který spočívá v tom, že vlastně jste schopni odhadovat nebo zkoumat od jak si u těch figur výšku od základny. Tady jsou všichni na stejné úrovni, tady jsou všichni nějakým způsobem organizováni na výšce od základny, zároveň mají různou velikost. Tyto dva faktory vám ukazují, že jak se vlastně ty figury umisťují vůči vám v prostoru. Jo? Čili vidíte, že změnou nějakých parametrů vztahu najednou získáte jinou představu o tom, co máte vidět a čeho si máte všímat. Jenom chci dodat takovou zajímavou věc, že ten renesanční obraz je totalitní. Když mluvíme o totalitě, máme na vědomí, co nám přinesly totalitní společnosti, ale ze začátku to byla užitečná jaksi schopnost, jako dát všemu našemu vnímání jednotný řád. Když se ten jednotný řád naruší, třeba tím, že jedna figura tam je špatně, tak zkazíte celý obraz. To znamená, že vlastně ty požadavky na obraz jsou jakoby absolutní, nemůže je dělat každý, je potřeba to odborného školení, abyste všechna ta pravidla, ono jich víc než tato dvě, dokázali jaksi uchopit. Tady vidíte jako příklad vlastně singulární jednoduchou kresbu. Je fakt, že jich, pokud se o to zajímáte, že jich v těch jeskyních je víc, ale oni vznikali postupně. Nebylo to, že by malý maloval scénu a chtěl se obklopit zvířaty. Vždycky to zvíře bylo jaksi nějakým ohniskem kultu, kde vlastně se s ním udělal nějaký obřad a pak se namalovalo jiné. Vidíte, že se mohou i překrývat. Tady to máte vlastně ukázku lineárního řazení figur.
já jsem vlastně všechny ty řeči řekl u toho prvního slajdu, takže tady máte vlastně možnost vidět, jak vypadá renesanční zobrazení a umístění v renesančním objektu, v renesančním obraze. Vidíte, že na začátku renesance, že se to muselo vymýšlet, vynalézat jako cokoliv jiného, na začátku renesance ti malíři neznali všechny ty vlastnosti, takže tady máte příklad, kdy výška od základny je v pořádku, ale velikost je jaksi jednotná. Jo? A ty obrazy samozřejmě nejsou směšné, oni jsou spíš jako takové jako naivní a u lidí, kteří umí dobře malovat, vzbuzují lásku, že vlastně jsou na nich schopni cítit něco jaksi smyslového, ještě nespoutaného těmi totalitními zákony. My jsme ovšem v době, která vlastně se jmenuje moderna nebo postmoderna, a tam se nám ta organizace těch figur trošku zkomplikovala. A zkomplikovala se jedním vynálezem nebo vynálezem několika malířů, kteří jaksi začali svět vidět jinak. Způsobili první krok k tomu, k té revoluci způsobili impresionisté, kteří vlastně zrušili objekt. Představte si, že 35 tisíc let pěstujete objekty a najednou vám se objeví malíři, kteří si jich vůbec nevšímají. Vůbec jako vlastně tam nepoznáte, jestli jsou tam nějaké sochy, jak vypadá portál, a vlastně žádnou z těch informací, které dodávaly předchozí obrazy, jak si z toho nejste schopni získat. Co jste schopni získat? Místo toho dojem, impresi. Ano, a impresi čeho? Vlastně jak, impresi toho, jak na vás dopadá světlo, jak jako se cítíte v té atmosféře, jak jako vlastně, co vás obklopuje jako jedince, co může být prchavé a nemusí to trvat dlouho, že jo? Mimochodem tyto katedrály v Rouenu Monet maloval tak, že ráno maloval jednu, dopoledne další, v poledne třetí a zjistil, že každá se liší nějak barevnou teplotou, že tedy vlastně základ vnímání okamžiku a jako něčeho, co je důležité, vzniklo v impresionismu. No a Paul Cézanne tomu se impresionismu slíbil, ale říkal, že vlastně bych chtěl zase vrátit něco, co je trvalé a co je jaksi uchopitelné, a tím pádem jako vlastně využil tu skvrnu, kterou jako na těch impresionistických obrazech máme, která byla potřeba, aby se to rychle všechno zachytilo, a tu skvrnu pojmenoval. Sice řekl, že jako podle koule, válce a kužele to jsou nějaká platonská tělesa, ale můžeme si říct, že ty barevné skvrny jsou nějaké pojmenované elementy, s kterými můžeme pracovat. Ty elementy vlastně neřadíme podle toho, abychom měli napřed objekty a abychom vrátili ty objekty. Ty elementy řadíme k sobě podle toho, aby vlastně drželi v nějakých vztazích. Takže on řekl, že neexistuje žádná linie, neexistuje objekt předem, ani žádná jeho modelace, jsou jen kontrasty. A když dáte správně ty vztahy těch kontrastů, tak vám objekt vznikne jako vedlejší produkt. Takhle vlastně obraz se stane z něčeho, co je, jak jsme si říkali v renesanci, co je vázáno totalitními pravidly, relacemi, kde vy vlastně můžete pořád ty relace vyměňovat, tam něco zlepšit, tam změnit barvu, tam zvětšit element, a najednou se dostanete do světa, který je relativní, relativistický, a zjistíte, že vlastně malíství provedlo něco, co provedla teorie relativity. Akorát v oblasti vizuálního vnímání. A teď my se můžeme ptát, k čemu je to dobré. Co to vlastně přineslo? Přineslo to obrazy jako podobné takovým, jak je tento, že jo? Jako je třeba kubistický obraz, kubistické zátiší. A teďka vlastně, co my v něm máme vidět? Chci říct, že vlastně všem obrazům, o kterých se budeme bavit, je společné jedno. A to je vlastně takové jako jedno z těch poučení, které bych vám chtěl jaksi sdělit. A sice, že ty izmy, které jste se učili ve škole, kubismus, futurismus, dadaismus, a všechny se vám pletly, tak můžete dneska říct, že jsou všechny založeny na tom, že principu. Na principu elementů a jejich vztahů. Pouze obměňujete elementy a obměňujete vztahy. A všechno, co získáte, je vlastně způsob nového poznání a nového označení skutečnosti, jakou jste dosud klasickým zobrazením dosáhnout nemohli. Takže když si ještě se vrátíme k kubistickému jaksi zátiší,
Kubističní malíři měli problém z toho, že vidí všechno jenom ze předu. Takže představa, že chodí a dívají se na místa, která z tohohle pohledu vidět nejsou, znamená, že vlastně si za ty objekty řadí nikoli podle jednoho umístění v prostoru, ale podle toho, jak se s nimi setkali interakčně v nějakých relacích. Jiný způsob vlastně zobrazení Deloneův orfismus, že jo, ten vlastně využívá elementy, které jsou, řekněme, nekonfliktní, nemají žádné rohy, že jo, jsou harmonické, používají jasných barev. Můžete si samozřejmě ty barvy, když budete pracovat s tím, tak se můžete změnit, modulovat velikosti těch kruhů a tak dále. To, co vlastně dneska začíná umožňovat vlastně technologie úplně každému. Vidíte, že jiné řazení elementů přinese najednou zobrazení pohybu. Jo, můžete zase zkoumat, jestli ty elementy třeba se zrychlují, zpomalují a předmět se brzdí a podobně. Získáváte vlastně nové informace. Byla by na jinou přednášku vlastně třeba odpověď, jak na to reagovala fotografie, že začala třeba respektovat rozmazané předměty. Tohle je velmi zajímavý obraz Marcela Duchampa, akce stupující ze schodů, a ukazuje přednosti nového způsobu vnímání. Ty přednosti vyniknou, když se podíváte na tento způsob vnímání. Oba jsou, to je futuristický obraz, že jo? Giacomo Balli, pejsek na vycházce. Co se stane tomu pejskovi, když se projde? Nic. Ani si nevšimneme, že má třeba ošoupané nožičky. Co se stane s tímto objektem, když se projde? Celý se transformuje do něčeho jiného. Změní se jak jednotlivé elementy části těla, tak i jejich vztahy. A o to právě jde, my jsme ve skutečnosti, která je nahlížena takhle. To, co jsme viděli na začátku, ten renesanční pohled, že vlastně se vám všechno zobrazuje, znamená, že na to máte dostatek času, nic se nemění a všechno považujete za věčné. V dnešní době vlastně považujeme všechno za takto proměnlivé a to, co nás zajímá, je vlastně schopnost uchopit tuto transformaci. Ještě pro doložení toho, co říkám o nefigurativním umění, že vlastně Piet Mondrian maloval takovéto krásné obrazy jako vlastně nejméně elementů, které potřeba k nějakým harmoniím a zkoumání síly barev. A když se dostal do New Yorku během druhé světové války, tak vlastně zjistil, že je téma jeho zážitku a jeho zkušeností je zcela jiné. Samozřejmě můžete elementy obměňovat, dostanete se třeba na práh surrealismu, tím jako Juan Miró, že vlastně tam máte organické elementy. A dostáváme se vlastně k tomu obrazu, jim jsme začínali, a já se chci zeptat, co teďka na něm můžete spatřit. Ano, výtah, oltář a tak podobně. Já jako vždycky dávám otázku, tady asi nedořešíme, a sice, která část obrazu je vám nejbližší? Dostali bychom spoustu odpovědí a zjistili bychom, že vaše odpovědi pokryjí celý obraz, že nezůstane téměř místo, kterého by se nikdo nevšiml a které by nebylo nikomu blízké. Co to znamená? Znamená to, že autor předběhl naši touhu po pluralitním myšlení hodně dávno, protože ten obraz je z roku 1935. A pro mě ten obraz je vlastně takovým testem pluralitního přístupu ke skutečnosti, protože zachycuje neopakovatelné elementy v neopakovatelných vztazích. A to je, prosím, naše dnešní situace. Takže zkuste si ji užít. Děkuji vám za pozornost. Tak proč jste tady poprvé? Teď je čas, kdy se můžete zeptat na nějakou otázku. Zvedněte ruku, jak vám přiběhnu s mikrofonem. Myslím, že ta přednáška jako nechává dost otázek. Tak necháme to jako doznít. A až vás napadne nějaká otázka, jak jenom zvedněte ruku, jak vám přiběhnu. Ještě kvůli, aby jsme to měli v záznamu. Já říkám, že to asi nechápu s tou relativitou. S tou relativitou je to tak, že v dnešní době máte nástroje, abyste tento obraz jako převzali a mohli jej variovat.
Takže když se vám tam nelíbí něco žlutého, tak to změníte, když se vám něco to, tak uděláte jiný objekt, třeba vysekáte všechny, které nejsou organické nebo které nejsou geometrické, čili dnešní doba, vlastně její vizualita je založena na možnosti transformovat ji. Jo, to znamená měnit vztahy a jak si s těmi vztahy potom určovat nějaký nový obsah. A tohle je vlastně princip, s kterým pracuje kde co, od reklamy počínaje až po Walta Disneye. Tam, když ta myš na vás udělá takhle, tak se vám vlastně změní relace těch objektů, co do velikostí a v dynamickém jaksi účinku. Takže vlastně způsob, jak nahlížet na ty obrazy, na tyto, je vlastně také klíčem k tomu, jak třeba analyzovat nová média. Jako. No. Možná dáme ještě prostor, aby to doznělo, protože jako ta přednáška byla samozřejmě náročná. Já se zeptám, jaká zajímavá výstava, na kterou stojí za to zajít teďka, když už víme, jak se to vyložit, ty obrazy? Teďka já jako zas už přemýšlím, co by odpovídalo tomu. Byl Karel Malich, který skončil nedávno, možná jako jste na něm někteří byli. A obecně já jsem jako vlastně všechny tyto věci vymyslel na základě podnětu mého učitele Zdenka Sýkory, takže pokud jako máte zájem o jeho dílo, které je mediálně už dneska známé, protože jeho obrazy patří k nejdražším v Čechách, jo, tak vlastně sledujte jeho jako kroky, pokud byste chtěli. A nějakou výstavu, která by se k tomu stahovala, já mám dojem, že vlastně dneska se vracíme do situace, tak ten postmodernismus řeší spoustu věcí, které můžeme označit jako sociální vztahy. To znamená, že jsou tam aplikace některých věcí, ale celé je to posunuté do nějakého, jako kdo s kým, o čem, pro koho. A tady jsme se zabývali vlastně nějakou etapou, která převrací ten základ, to znamená přístup k vidění. Jo, to se děje jednou, jak jste viděli v renesanci, v pravěku, v Egyptě, takových změn proběhlo asi 6 až 7 v celých dějinách. Jako. No. Ano. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, to je jedna věc, kterou jsme si tady dělali trošku srandu před začátkem té prezentace. Já jsem byl nedávno v galerii v Londýně v Tate Modern a spousta těch obrazů chápu, že něco vyjadřují, ale narazil jsem na obraz, který měl asi 3x4 metry, bylo to obří plátno. A bylo to doslova jednolitá šedá plocha. A u toho bylo na A4 výklad, co to všechno znamená. A já jsem se zcela upřímně chtěl zeptat, já chápu, když několik obrazů, že vyjadřují nějaký vztahy, ale jestli 3x4 šedou plochu lze považovat za umění, nebo jestli vy osobně ji za umění považujete? No, já jako jsem tady říkal jednomu kolegovi, že vlastně existují dva vztahy k umění. Jako jeden je osobní a tam je umění všechno, cokoliv se vám líbí. Jo, a vy ty ostatní ani nemusíte znát, řeknete, já mám rád secesy a vůbec nemusíte znát nic o kubismu a vlastně je to nejdůležitější v celé historii, čili se díváte ahistoricky na celý ten zbytek. A pak je umění, které vlastně o stupeň strukturálně výš je vlastně výzkumným ústavem vidění, tak jak jsme si tady to snažili představit, co vlastně znamenala abstrakce v tomhletom smyslu. A tam je otázka, že jo, já netvrdím, jestli ten obraz je nebo není umělecký, jestli tedy přispěl k něčemu, jakoby k nějakým dalším možnostem vnímání. Jo? A to jako určují samozřejmě sběratelé, kunzhistorici, můžete si to zkusit vy sám, ale já chci říct, že vlastně nastala i etapa, kdy se bavíme o těch elementech, kdy se třeba jako vlastně zkoumalo, co dělá jeden element, který je větší než vy. Jo? Třeba úrodka. To znamená, máte barvu, která vlastně dá takovou plochu, že vy se z ní vlastně nedostanete. Čili jeden element a vy, že jo. Čili jako je to všechno na počtu elementů od nuly, protože třeba Malevič udělal bílý čtverec na bílém pozadí. Jo. Takže to jsou všechno pokusy, jak se vlastně dostat k těm hranicím a zkoumat, jako jestli to něco znamená. Často jako u experimentu dopadnete tak, že to neznamená nic, že jste se minul, že jo, ale jako pokud to tam někdo jako vystavil, tak riskuje, že jo, že vlastně, nebo riskuje, nebo dává na vědomí, že ví, proč, jako vlastně, co se stalo nového vlastně tímto obrazem. Dobré ráno. Já jsem se chtěl právě zeptat tady tomu. Není problém trochu v
umění jako v tom českém slově, protože my tam máme to umět, jakoby něco zvládnout. Já si myslím, že když takhle člověk dojde k nějaký takovýhle jednolitý ploše, tak si řekne, no to bych uměl taky, to není žádný umění, že jo? Ano. Dej to jako v tom. Já vám řeknu jednu zkušenost a to jako vlastně, to bych uměl taky, jak na to odpovědět. Já jsem právě jednou dělal výstavu strukturálního umění, to znamená takhle složitých, jako já tomu říkám, nadpočetné množství prvků, jo? Že je organizováno víc prvků, než dokážete třeba geometrickou kompozicí. A dělal jsem ho v Klatovech, kde byla taková četa lesních dělníků, která v zimě se přiživovala jako instalační četa. A Zdeněk Sýkora nám půjčil obraz, který je dneska Centre Pompidou, jako obraz reprezentující jaksi současné umění, to znamená, že to byla mimořádná věc. A já jsem chtěl, aby jako vlastně na něj nesahali bez rukavic. A ten vedoucí čety říkal, no to bych namlouval taky. A já jsem jako jedinou odpověď, kterou znám, ale říkám, jako ale neriskoval byste kvůli tomu celý život. Jo, že tomu věříte tolik, že vlastně jste ochoten nedělat nic jiného a vložit do toho všechny svoje představy, touhy a jaksi myšlenky. A to je to ono, jako to není v tom řemesle. No. Je fakt, že vlastně řemeslo bylo usnadněno Marcelem Duchampem, který vystavil tu známou fontánu, že jo, takový ten pisoár, a vlastně řekl, že umění není nějaký jako odříkání, romantický umělec trpící a vyučený, já nevím od koho, ale že umění je koncept. Takže od té doby vlastně celé 20. a 21. století pracuje s tímto konceptem a jako vlastně tím pádem já učím své posluchače, že umění může dělat každý. My jsme dokonce se dostali s partou tedy lidí, kteří umělci nejsou, do Národní galerie, kde jsme měli nějakou instalaci interaktivní jako s objekty, které si přinesli z domova a bylo to velmi jako zajímavé, protože, jak jsem říkal, hledalo to nějaké nové myšlenky právě. Každý si může přinést, to cvičení je velmi jednoduché, kdybychom měli čas tady, tak byste si ho mohli vyzkoušet. Každý si přinese nějaký předmět a vkládá ho do společného prostoru. A ta varianta je, každý si přinese 20 předmětů a dává je do společného prostoru, třeba podle algoritmu. Zkuste vyniknout. Nebo zkuste zjistit, jaké jsou tam tendence a přizpůsobit se. A když si přinesete třeba kompoty jako jedno děvče a ramínka na šaty a figurky cínových vojáčků, tak teď jste vlastně v pluralitní situaci toho Kandinského, že každý má něco jiného a zkouší se vpasovat do toho celku. Jo? To je pěkný, díky. Vtip, není to jenom vtip. Dobrý ráno. Já jsem se chtěla zeptat, mě hrozně zaujala ta myšlenka toho, dejme tomu vývinu koncepce, že nejdřív byla ta budova, pak lineární, teď tě dejme tomu chaos nebo tak něco. Tak jestli jste, no, tak jestli jste přemýšlel nad tím, jakoby, jak se to vyvine dál a jestli se to třeba vůbec ještě jakoby má šanci vejít na ten dvojrozměrný jakoby formát. No já se snažím jako nějaké takové věci realizovat a nechci vás odkazovat do své soukromé sféry. Já si myslím, že vlastně to bude čím dál, jako těch tendencí je víc, jako jo, jako není jedna. To jsou různé požadavky z různých sfér, sociální, vidění a tak dále. Ale v této oblasti je to vlastně absolutní kontrola nad obrazem a jeho, jako řekněme, dynamickými vlastnostmi a jeho interaktivními vlastnostmi. To znamená, že vy dáte nějaký obraz a můžete tam měnit nějaké parametry. Jo, jako divák a on vám to něco odpoví a nějak se to jako promění. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, vy tady hodně mluvíte o tom, jak ten obraz třeba vzniká, jo, jak se to vyvíjí, ale mě by spíš zajímalo, jak to třeba vnímat. To znamená, v takové modelové situaci přijdu na výstavu nějakého abstraktního umění, moc o tom třeba nevím, nebo nic o tom nevím, a jak mám k tomu obrazu přistoupit, jestli jako čistě subjektivisticky, že prostě mám hledat v tom sám něco, nebo jestli je třeba i lepší o tom něco vědět, mít nějakou erudici, případně nějakou zkušenost s tímhletím typem umění. Děkuju. No, já myslím, že základ vůbec porozumění umění v tom obecným, tak, jako jsem se snažil tady představit, tak je jako ho mít rád, jo? To znamená nebát se ho a užít si ho, jako, a pak přijde další etapa, kdy vás bude zajímat, co to znamená pro ostatní a jak se vlastně, na čem se s nimi domluvím, což tady byla jako jeden návrh, jak by to třeba ta domluva mohla vypadat. Tak
Ne, já myslím, ano, vzadu. Poslední řada, poslední otázka, nebo ještě někdo? Dobrý den, já se chci zeptat, jestli pro vás existuje hranice mezi uměním a neuměním a kde pro vás osobně už ta hranice je? No, ano. Co se týče vlastně toho, řeším jako pedagog a řeším to rád, jako v podstatě hranice osobní umění je, že se překonáte. To znamená, že se vlastně dostanete k nějakým znakům a označení a poznání, které jste předtím nevěděl. A může to být v oblasti, kde už to ostatní vědí třeba, jo? Takhle se vyučuje. A musí se to vyučovat tím experimentálním způsobem, že máte možnost výběru, volby, opravdu podchytit to, co vás zajímá a podobně. A hranice vlastně, ta se může posunout a jako vlastně je to řečeno tak asi, že talent má každý. Ale jestli to dotáhne do té společenské sféry, že vlastně je schopen něco poskytnout ostatním, tak to víte, že vlastně obrazuje mnoho a výsledků je méně, že? Jako v každém experimentální činnosti. Jo? Takže takhle, ta hranice může být úplně plynulá. Já jako vlastně jsem přesvědčen, že talent má každý a že to je vlastně to individuální místo, jeho individuální historie a individuální vidění, o kterém si neuvědomuje, že je individuální. Každý tady vidíte něco jiného. Jo? A teď, když s tím začnete pracovat, tak máte možnost dopracovat se nějakého umění. Tak jo, my jsme přemýšleli o tom, že bychom to cvičení s tím skládáním předmětu udělali, nakonec to bohužel nevyšlo, ale myslím, že to je nějaký tip pro vás, třeba to vyzkoušejte se svými kamarády, jako domluvte si, ať každý přinese nějaký artefakt a tenhle víkend vytvořte nějaké umělecké dílo a třeba ho vyfoťte a pošlete nám ho na Twitteru, my budeme moc rádi, potom si to budeme zkoušet nějak vysvětlit. Já musím říct, za mě ta přednáška byla nádherná, já si z toho odnáším hodně, doufám, že vy taky, bude tady prostor, neodcházejte, bude prostor povídat si, já myslím, že i individuálně se zeptat Jaroslava na to, co vás třeba zajímá, co se týká umění. Díky moc, že jste přišli a obrovský potlesk pro Jaroslava Vančáta, díky.